Dneska zase tady máme další videjko Elite FS9. Zkoušíme tady z každé strany lodi vertikálovat. Jedna nástraha, druhá nástraha. A je to super vidět. Jo, za mě teda velká paráda. Samozřejmě záleží na tom, jak si seštulujete tu sondu. Vždycky to s ní chce trošičku si pohrát, natočit. Pak jsou obě ty nástroje hodně líp vidět. Super mašinka. S target sondou. Tady máte modul, který to všechno mění z té target sondy. Záleží, jakou obrazovku si berete, jestli HDS9 nebo FS9, kterou my tady zkoušíme, nebo i větší.